Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Kurs tance a společenské výchovy uspořádaný městským kulturním střediskem spolu s taneční školou Krejčík pokročil. My se teď podíváme na první prodlouženou prvního kurzu, na které si účastníci zatančili za doprovodu živé hudby. Hezký dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer, frekventanti. Já vás vítám na takový naší slavnostní lekci. Máme za sebou 3 lekce a nyní bude taková 1/3 shrnutí těch prvních 3 lekcí, kdy vlastně si zatančíme skoro všechny tance, krom samby, polky a valčíku. Naše první prodloužená vlastně je to prodloužená, takže to nejsou nejenom 3 hodiny, ale 4 hodiny, to je jedna věc. No a vlastně se střídají 2 kurzy, ten druhý kurz má dnešní večer volno. První prodloužená druhého kurzu se bude konat už tento pátek 10. února. Jinak v průběhu večera si frekventanti připravili takové zajímavosti, dámy klobouček ozdobný a pánové ozdobného motýlka, takže uvidíme, kdo co si připravil na tu dnešní naší slavnostní první prodlouženou. No a jinak v průběhu večera bude i módní přehlídka, takže je na co se podívat. No a dnešní rubrice, jak si povídáme vždycky o společenském chování a bontonu a etikete, jak se říká, tak bychom si mohli říct rukavice. Když se používají, to asi víme, když je nám zima, ale kdyby se neměly používat, to znamená, pánové mají rukavičky v tanečních bílé, je to taková společenská událost a vysvětlujeme to, že je to taková ohleduplnost vůči dámě, protože pán, když má spocenou ruku, tak šáhne na holý záda dámy anebo na bílou halenku, takže když mají bílé rukavičky, tak se cítí oba dva dobře. No, ale když potom přijde k podání ruky, tak pán by si měl i tyto bílé rukavičky sundat. No a co se týká dám, tak ty mají společenské rukavičky, když půjdou na nějaký honosnější bál, tak jsou to třeba rukavičky až po loket. No a tyto rukavičky se nemusí sundavat. Jinak i dámy, když mají jiné rukavice, tak jakmile dojde k podání ruky, tak ty rukavičky si musí sundat. Více záběrů naleznete na našem YouTube kanálu a Facebooku. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.